Dalších téměř 200 milionů korun Praha zainvestuje do pokračujících oprav Šlechtovy restaurace ve Stromovce. Oprava památky začala na konci roku 2017 a do její rekonstrukce už město vložilo přes 225 milionů korun. Vyčleněné peníze na opravu už ale magistrát vyčerpal a tak se práce na stavbě zastavily. Stavba v tuto chvíli stojí, protože byl vyčerpán rozpočet. My tu pracujeme s penězi daňových poplatníků. Nakládáme s nimi s péčí řádného hospodáře a pokud zkrátka peníze, které jsou něco vyčleněné a schválené, dojdou, tak není možné automaticky pokračovat dál. Rada města tak odsouhlasila materiál, kde stanovuje, jak bude další oprava restaurace pokračovat. Chceme-li rekonstrukci dokončit, musíme navýšit ten rozpočet cca o další 200 milionů korun, včetně, korektně říkám, i rekonstrukce takzvané kaštanky, která původně v tom rozpočtu nebyla. Musíme do číselníku investičních akcí zahrnout, jak jsem řekl, novou investiční akci. Na pokračující opravy Praha bude muset také znovu vypsat výběrové řízení na nového zhotovitele. V konečném důsledku se pak rekonstrukce Šlechtovy restaurace prodraží. Celkové práce by podle odhadů měly vyjít na zhruba půl miliardy korun. Menším zlem je dát do Šlechtovky téměř půl miliardy a opravit ji veřejnosti a zpřístupnit ji, než tam proinvestovat čtvrt miliardy, nechat to zavřený a nechat pouze od přátel některých pražských politiků provozovat kiosek před samotnou Šlechtovkou. Historický objekt má 18 místností, které jsou ve stavu hrubé stavby a stejně tak přístavba. V rámci plánované dokončovací fáze mají vzniknout restaurace, cukrárna a zahradní restaurace, kolonáda, altán a toalety. Svah nad budovou by pak měl projít sanací. Uvnitř nedokončených částí je pak potřeba vybudovat například příčky nebo rozvody vody a elektřiny. Rekonstrukci ale ještě budou muset odsouhlasit pražští zastupitelé. Ten tisk, který jsme dneska odsouhlasili, půjde ještě na zastupitelstvo, aby zde byla jasná politická vůle nejvyššího orgánu města Prahy, protože marná sláva, částka 200 milionů, kterou navyšujeme oproti původním odhadům, není malá částka. Kdyby pak případné pokračující opravy mohly začít, zatím ale není jasné. Kristýna Svobodová, Televize Praha.